Ale třeba letos zrovna byl vyvezen takzvaný korunovační ústatkový kříž. No, byla kolem toho strašná prostě řeš. Dívejte se, já vám teď představím úplně opačnou tezi zase, jo? Tak jak tady v auto, tak i tam. Všichni brojí, všichni. Dokonce i někteří zástupci církve současné říkají, že se toho vyvezlo zbytečně moc, toho svatovického, té části toho pokladu a tak dál, že by tam byli oni, takže by to jako nedovolili a ten korunovační ostatkový kříž, ten je považovaný v některých ohledech dokonce za nejcennější. A tudíž se děje co? Samozřejmě mě to taky zarazilo, takže ne. A některými z vás jsem to konzultoval, že se vám to třeba taky nelíbí. V první úhlu pohledu, jako proč ne? Je to divné. Ale zkusíme překonat to, že se nám něco nelíbí a že by to mohl někdo někde zcizit, anebo prostě se něco stát a že to je naše a tady nám to dává tu auru a vlastně nás ty klenoty a všechno ochraňují. Tak jak nás ochraňují i stavby Karla IV. Já neustále dokola říkám, že to je nádherný, všechny ty linie, jak to tam jde a že to zůstalo, je důležitý. Že to samozřejmě nese obrovskou energii, všechno to platí, ale pokud se spolehneme jenom na ty, to řeknu blbě, na ty hromady těch šutů, tak žádné duchovnosti nedostane. Jo, a pokud byl ten kříž teďka vyveze, tak já už od počátku, aniž bych toto vůbec toho cokoliv znal, protože to je už půl roku, nebo ani nebo, tak jsem se na to díval z druhého úhlu pohledu. To bylo zrovna na výročí, kdy nás obsadili. Ano, ano, no, právě. A kam byl vyvezen, přátelé? To už jako, protože on si jenom tak řekl Německu. No, do Drážďa. Přesně, on byl vyvezen zase tam, ale nahoru do té oblasti Saské, kde se to celé jako odvíjelo, takže tam ani on už to dělají nevědomí. Jedny věci k nám přichází vědomě a pokud lidstvo nedojde k zasvěcení, vědomě musí být náhradní program. Takže dneska spousta lidí jedná nevědomě a zkrátka to nějak udělali tímto způsobem a ještě víc jim to bylo vyčteno. Ale když jsem se podíval na ty, nemyslím ty, kteří oprávněně kritizovali, že to nemuselo být až tak velký, protože tam bylo víc těch věcí, ale ten samotný akt nejvíc kritizovali opravdu nacionalisti. To prostě byli lidé, nebudu jmenovat, ale prostě to se nedalo. Jo, toho se fakt chytili okamžitě. Neskupuji nikoho, prostě chci říct, že kritika byla nejsilnější z nějaké bitvy a já chci říct jenom nic. Podívejte se na to, jak to bylo. My stojíme. A já byl jeden z mála lidí, kteří jsou za měření mezotermy, a teď neřežíme jak, jestli někdo je víc tam, či ona. A já jsem dvakrát nebo třikrát po sobě tehdy řekl, že stojíme prostě před válkou Ruska s Ukrajinou. Při různý příležitosti. Jednou to bylo dokonce snad pár dnů, jsme měli u tebe sezení, tak to bylo úplně na hraně a to se stalo. Já nechci říct to stejně, ale jenom naznačit, že ty konflikty, které se od té doby vyhrotily, protože to není jenom to, co máme tady za rohem, ale je to i na Blízkém východě a jinde, může stačit málo. Dneska to ještě neříkám, ale já bych byl nucen říct, že znovu stojíme jako před branou mnohem větší katastrofy. A jestliže už toto se tady děje několik měsíců, let, tak já to byl první, který chytne ten kříž. A nejenom do Drážďan, ale půjde s ním od města k městu. Už mě rozumíte. Půjde s ním doslova od města k městu. A bude nějakým způsobem ten mír chtět opravdu jako i duchovně nějak rozšířit. Protože jestliže ten kříž, a tak to totiž je, nemá být jenom tím materialistickým nějakým klenotem tam, kde si položen, tak nebudu sobecký, aby si ho přivlastnil sám pro sebe, protože samotný kult Václavův, přátelé, ten si tady naznačil, že přesahuje naše hranice, tak i ten kříž pro mě přesahuje ty hranice. A nejenom to dráží, ale klidně bych ho nechal, pokud by to bylo správným způsobem, naivistický v původu, ale
jste nechal by ho vystavu po těch městech. To je můj názor. Takže opak nacionalismu. My totiž musíme neustále rozlišovat, co to je nacionalismus těch lidí, kteří se toho chytlí, a co to je vlastenectví. A proto i ti, kteří mě se můžou jevit jako negativně, jakože nacionalisti a toto, a já nechci jmenovat, jako rezoláti a to, ale ti, co se mě můžou jako jevit, že teda jsou na druhé straně barikády než já, tak já nechci, aby tam byli, jestli mě rozumíte. Protože to je taky ten boj v každém z nás a ve mně. Já to chci vidět po Václavovsku Boleslavsky. Že už přece v evangeliích máme, že komukoliv byste ublížili, i z těch nejmenších, tak mně jste ublížili. Takže já chci jenom poukázat na rozdíl úhlu pohledu, když někdo nenávistně říká, jak ta vláda je strašná a ten prezident se toho účastnil a že to je zaprodané za vlastně největší komunista, kde si co si. Přitom on tam byl přizvaný, on vůbec to neinicioval, nebyl iniciátorem, on tam byl jenom přizvaný na tu výstavu, aby to otevřel. Což já naopak zase považuji jako spíš za duchovní poukaz, než za jeho jako myšlenku. To bylo, mimo jiné, to byla pražská arcibiskupství, to zorganizoval. Jo, to nebyl žádný akt, jako že by někdo z vnějšku chtěl něco ukrást. A zapomněl jsem říct, že křiž je teda dál po zpátky, nikdo ho neukradl, jako je tam, kde byl. A i když teda z mýho pohledu by se s ním mělo chodit dál a víc, tak zaplať pán Bůh, že vlastně byl v tom, v těch Drážďanech. Protože zaprvé to může být jako hladku smíření určitě Němců, i materialisticky. To znamená zase ten opačný pohled. Nemějme rádi jenom ty nacionalisty, protože chudáci nevědí z kraje do kraje, mají nešťastný život a prostě místo správného národovědectví a vlastenectví to překlopili v nacionalismus, ale zkusme to, jako prosím vás, přátelé moji milí, vysvětlovat. Čím víc to budeme vysvětlovat, a tak je šance, že dobře, na jednu stranu si teď vytvořím další zástupy svých protivníků, ale na druhé straně to třeba pár lidí pochopí, jak to myslím. Jo, že prostě dobrý, nemusím s něčím souhlasit, my všichni máme kolem sebe vždycky něco, co s něčím přece nesouhlasíme. Ale nechci to, aby to přešlo do nějaké nenávistí, do stavění těch barikád a něco podobného. Prostě v rámci možností si vysvětlíme. Ale to musí ta strana naslouchat, ta druhá. Tam musí být to ucho slyšení, k sklíšení. Proč si myslíte, že useklí Václavovi ucho? To už to úplně máme, no, buď se nemá něco slyšet, nebo je to utajený, nebo prostě cokoliv, vyložíme si to, jak chceme. Ale rozhodně nebyl Boleslav tak levej, že by se minul a zrovna náhodně byl se to ucho, to je duchovní poukaz, už žádný ucho neseká. Ještě tady mám pár věcí teda, jo, já jsem zapomněl říct, ty jsi totiž na to navázal.